Mistrovskou sezonu Sparty ve středu na Letné zakončila velká exibice legend 80. a 90. let. Ty byly doplněny hráči současného kádru spartianského Ačka, ale i kapitány mládežnických výběrů. Na trávníku Generali Arény se tak proháněly více než 40 Spartianů všech generací. Tak ten zápas prebehol, myslím, že v pohode. Niektorí, samozrejme, tej mladšej generácie bolo plný na trávniku, jeho bolo dosť. My trošku už ten vek neoklameme, telo by aj chcelo, ale vravím, hlava by chcela, telo už nevládze. Ale samozrejme, je to krásna myšlienka, dúfam, že takéto akcií bude viacej a určite je to paráda, keď sa takto stretne viacero generácií dokopy. Tak je to nádherný, tak ja som sa tady vždycky hrálo dobře a strašně jsem to měl tady rád a jsem strašně za to vděčný, že jsem mohl dneska nastoupit a dá se si to trošku užít na tom hřišti než z tribuny. Většina spartianských legend ve středu prožívala svůj velký návrat na letenský stadion, jako například Josef Chovanec, který se společně s Dušanem Uhrinem starším znovu vrátil do trenérské role. Tak vždycky, když jenom jedu kolem stadionu, tak se mě evokují vždycky vzpomínky a jenom to nejlepší, co jsem v té kariéře jako prožil tady, protože jsem tady prožil spoustu života, nejenom já, ale i mý spoluhráči, všichni. A samotný příchod na stadion, tak samozřejmě potkám vždycky známé lidi a cítím se tady vždycky dobře. Jak už bylo řečeno, svůj prostor po boku spartianských legend dostali i kapitáni mládežnických výběrů Sparty, kteří o svém velkém startu na letenském stadionu doposud jen snili. Při exhibici ale ukázali, že právě oni jsou budoucností klubu. Je to super, je to neuvěřitelný. O tomhle se mi ani nesnilo. Je to pro mě čest a je to výborný hrát takhle s těma hráčema, takže jsem si to užil a jsem spokojený. No tak dobrá, tak je vidět, že jak ta budoucí generace, tak má ještě kus práce před sebou a já si myslím, že to bylo dobře udělané, že se potkali s takovýma hráčema, ať ty starší generace nebo ty střední generace a mohli si s nima zahrát a věřím, že jim to trošku otevře oči a viděli, že to publikum stojí za nima a zahrát si na tomhle hřišti, tak je vždycky nějaký sen a cíl. Podařené utkání nakonec skončilo smírně 7-7 a dvěma tisícovkám návštěvníků nabídlo nespočet parádních akcí i gólů, na které jsou fanoušci od svých legend zvyklí. Jedním slovem senzace, já jsem šťastný, že jsem se tady mohl zúčastnit této vynikající akce a jsem hrdý za to, že jsem Spartan. Střelit na tomhle stadionu gól, to bylo vždycky krásný a já jsem, jak jsem řekl, jsem šťastný, že jsem tady dneska mohl být. Tak už to je dost dávno, co jsem tu působil na Letné a jsou to krásné pocity se vracet. Spartu mám v srdci a právě vždycky je to taky pro mě ten krásný návrat. 3-4 krát do roka se snažíme vždycky do Prahy se dostat, takže krásné vzpomínky. Škoda, že všechno už je preč.